Harryho Styles se dost možná čeká velká kariéra u filmu. Šušká se, že si má zahrát velkou roli mladšího já Harrisona Forda, tedy postavu Hana Sola v nové verzi Star Wars. 50 Cent udeřil faninku, tak zní bulvární titulky. Nám podle záběrů ale spíš přijde, že se snažil vybalancovat pád. No, posuďte sami. A teď jedna dobrá zpráva. Zdravotní stav tříletého syna Michaela Bublého se zlepšuje. Chlapec bojuje s rakovinou a vypadá to, že úspěšně. Zpěvačka Jessie J pomalu upadá v zapomnění, dlouho nic nevydala a tak se teď fanouškům aspoň vyfotila na Instagram v bikinách, aby na ní úplně nezapomněli.